Já jdu akorát stříhat tohle video a zjistila jsem, že jsem se s váma tady u toho vlogu nepřivítala, takže vítejte u nového vlogu a doufám, že si ho užijete. Zatím. Tak, dneska máme sobotu a my jsme před chvilkou přišli s Teušem z procházky a za chvilku mě tady vyzvedává kamarádka a jedeme někam na snídaní. Chtěli jsme jít ještě na trhy, ale snad se to počásko nějak dolepší, no. Zatím tam dost jako fouká a hlavně tam prší, takže to je prostě sobota tohle. Víte jo. Co ty za sobotu mi řekni? Co ty za sobotu? No, špatná, viď? Špatná. A ještě vám teda ukážu, co si beru na sebe. Tak a já mám na sobě tady to triko z Levisu. K tomu jsem si vzala takovýhle tmavý džíny. Modrý. K tomu mám tady ty slipony, ty Carly. A jako vršek jsem si vzala jenom tady to lněný sáčko a béžovou kabelku, svoji oblíbenou, a deštník. Ale vůbec nám to nevadilo, dali jsme si výbornou snídaní v vejce Davice. A pak jsme si zajeli, chtěli jsme na trhy, ale na kulaťáku byly zavřený. A já jsem to chtěla dneska koupit pivoňky, nějaký pěkný. Tak jsme jeli na Smíchov. Tam kde nás svítky od Pepy, tak tam byla fronta tak 15 lidí a už pivoňky stejně neměli. Tak jsme si zajeli na trhy na náplavku a tam byly teda taky kytky od Pepy, ale ty pivoňky je tam měly. Nádherný, fakt moc pěkný, tak jsem si jich koupila 5, tam je mám vzadu tím ještě. A pak jsme si rovnou koupili obídek a snědli jsme si u nás doma v The Bowl na Smíchově. Tak jsme si koupili Poké Bowl a to bylo taky výborné. A už teď je nějak okolo 5:45 a kamarádka to prý odjela pryč, protože jsme se docela byli jsme se 3 týdny, no, tak to stačí holkám, že? Jo, a mám tam lněný semínka, čia semínka, peanut butter, jahůdky a ovesnou kaši pod tím. A tady mám kavčo s mlíkem a mandlovým. Tak dneska máme neděli. Já jsem si umyla akorát vlasy. Nefénovat, ale už jsem měla tak z 80% podle mě suchý a potřebuji stát ven a nechtěla jsem jít úplně s mokrou hlavou, takže jsem si to tak jako vyfoukala. Jdeme se ven čurat? Čau prdelko, ty teď usínáš, jak to? Jdeme se ven vyčurat, pojdeme. Na naší klasické teď procházce, já už opravdu nevím, jakému počasí mám věřit, protože v pátek se podíval na počasí. Má být hnusně v sobotu. V neděli má být hezky. Říkám, super. Probudíte se v neděli ráno a je hnusně. Jako, no. Pak jdete do práce a je hezky venku. Jako, co mám na to říct? Teď se tady prodíráme úplně houštím, protože Tejo, jdeme dopředu, ne dozadu. Teuši, dopředu. To je opravdu pes. Tak čau. To je fakt hruza. No tak pojď.
Já si umeju vlasy, venku poprchá. Před 2 minutami ještě nepoprchalo. Naštěstí mám teda kapuci, kdyby začalo nějak hodně pršet a nejsme zase tak daleko od baráku, ale já už chci teplo. Já už chci teplo a sluníčko, protože jsem úplně vycucla. A pak se snažíte myslet furt pozitivně. Ve všem, když jste vycucli. Koukejte na to, jo? Jako, bude pršet nebo? Dneska vyjde nový vlog a budu ráda, když mě dáte odběr, nebo like, nebo komentář a bude, když mi začnete, Teušek, začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak ahoj. Teuši, řekni ahoj. Tejo. Teušku. Řekni ahoj. Jdeme ven, viď? No jo. Tak ahoj.